Není to ale krásná země, můj králi. Vybojovaná krví, ano. Samozřejmě, a... Víte, jak dlouho nám trvalo zabrat tyto osady? Cca 3,5 roku. Mám to spočítané, jak to víte, můj králi, teď já jsem váš rádce! Já mám důležitou ženu a ona to prostě počítá za mě. Jo, takhle, ona dělá účetnictví. Ano. Každopádně, dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu Let's Play na hru Ben Lord. No a... Je tu Lukas? Je tady Richie, přesně tak. Přesně, a já jsem chtěl jenom ti k tomu dodat, dávej si bacha, aby ti neutekla s nějakým... Já tady utíkám jí právě, tady jo, jsme s Istionou jsme tady měli takovou chvilku. To je krasavý, jako tady na tom šutru přímo? Ano. Tady, a tamhle ten strážný se díval. Ano. On byl otočený, já jsem mu to rozkázal. Jo takhle. My jsme tady na tom kameni prováděli velký špatný. Mm-hmm. Každopádně lidičky, teďka se nacházíme momentálně ve městě, které jako možná znáte, možná ne. A já vám to hned ukážu. Co jsi dobil, kámo? Dobil jsem hromadu věcí, hned vám to ukážu, jestli se mi to teda načte. A máme tady vlastně, když vám to ukážu, tak hodně měst žlutých vlastně, tak jsem dobil prostě pro naši červenou říši. Ty vole, pěkně. A teďka jsem s nima uzavřel před chvilkou mír. Tak aby se to uklidnilo. Aby se to uklidnilo. A ty seš teda v Hubiaru. Já jsem teďka, ano, v Hubiaru a máme tady nějakou posádku 174 lidí. Můžeš tam vrátit do toho městečka ještě? Že by se tam vrátil, jak jsi tam byl s tou Istianou? Jo, vydrž, já musím jít tady do taverničky. A ano. Pak se otočíme. Ano, určitě. Vidím. A jdeme na centrum tady. Já jsem se chtěl jenom prostě podívat tady, jestli tady na zdi někde nemají vlastně v podstatě jako teploměr. Teploměr? Protože přece jenom jako nejsme daleko od toho, co máme my tady v pokoji, kámo. My jsme tady při 40 stupních, dámy a pánové, ty naše sestavy tady, ty hořej, vole. Já se tady zeptám, kolik je stupňů? 39. Jo, dobrý, paráda, takže 39 je tady prý. Poznal to podle toho, jak prostě mu smrdí pod paží. Jo, já jsem to čekal. Takže jako tak, ty běž tady sekat to, co tady neroste, vole, takže pohodička. Chtěl by to něco k pití, Lukina, něco k pití? Počkej, tady něco určitě řekneme, tady je amfora, kurňa s vínem, šup. Super, ber to. Tak, no, berem to, jasný. Je to úplně dodělaný hra. Je. OK, pojďme dobývat asi dál. Pojďme dobývat rozhodně dál. Já jsem naverboval pro nás nějakou armádu, teďka jsem byl zpátky ve Vlandianské říši, nabral jsem tam kopu vlastně vojáků. Mm-hmm. No a dneska bychom chtěli dodrtit žlutou říši, všechny jejich rady zabrat, dát našim poddaným. A když už mluvíme o poddaných, tak já vám tady zrovna ukážu, koho já tady mám jako svoje poddané. Ty jsi zase někoho přibral do grupy? Ano, máme jestli tady... Máme uteče. Tady... Tak ho popravíme. Já vím. No možná. Každopádně, jo, tady máme náš kingdom a pojďme se podívat na klany. Máme jich teďka už docela hodně. Tady jsou dva, tady jsou další dva. Počkej, ty si musíme ale představit od začátku, Luky, no to nejde takhle rychle. Takže první tady má. Ne, to není první. Typhoon je. Tam ten nahoře. Typhoon. Tady ten. Máme tu novinku, jmenuje se Isjarovink. Isjarovink, ano, to je on. Má tady Fafena, to je jak Hafen. Hafen a je tady Galden. Jo. To je jak město v Gotiku trojce, ten se jmenoval Gelden. Aha, to město. To je jedno, to se jmenuje. Ela 6, ty známe? Ela 6, to je Typhoon a Miloš. Miloš, jasné, je. Miloš, kurňa kotlety. Miloš, to je od nás, z Evropy. A potom tady máme Tovira, ten tady má svůj nějaký medvědí klan, ano, nebo jak tomu budeme říkat. Super. Potom tady máme Ospira a Lukanda. To je klasika. To je prostě taky klasika, že jo, ty známe. Potom tady máme takový větší klan, to je... Banu Saran, nebo jestli chcete Baru Nasran. Nasran spíš. Je to lepší. Každopádně vlivu máme nějakých 700, já jsem s nima trošičku boostoval. Ale tady máš dvě ženský v tomto Arva, vypadá celkem luxusně. Kolik je Arvě? 36, to by šlo, ty vole, ty kozička, to jsem... Cože? Každopádně potom tady máme další. A jestli si pamatujete Lukona, který vládl Western Empire, tak se k nám nyní připojil, máme s ním minus 96. Je ale, pořád nasranej, že ale jsme jako zabil fotra, jako. Lukon předtím, že jo, on byl to, on tady, když se někde podíváme. Je tu historie? Tady měl, počkej, já to tady někde najdu. Tady se joinul k našemu království všechno, ale... Každopádně jako je mu 76, on za chvíli stejně chcí. Jo, je to třetí vůdce nějaké jasný. Říše nebo něco ano. Takového. Je to tady přímo napsané, ale teďka už je to prostě vázal. Jasně. Víš co, takové to zhrbení se, prostě pokleknutí na to kolínečko. 76 let určitě bolí hodně ten hrb. Jako když se před králem Lukasem, samozřejmě ti králové jako prostě se jim určitě nechce, no. Hele, jdeme na první hrádek, který tady máme tady nějakého Brotherhooda, jo.
Já můžu svolat samozřejmě svoje vázaly, protože máme jich tady fakt jako docela dost. Kolik ti to hodí? Kolik mi to hodí? Celkově. Moc mi to hodí, moc mi. Celkově? No. Celkově nevím, ale jako máme tady, koho tady máme? Edwina, toho, to je ten týpek na tom oslovi. Jasně. A máme tady Lukanda. No a můžeme tady... To je tvůj jmenovec, měl bych zosejmout, prostě ty se můžeš. Vemem tady Ospira Galdena a teď ti to už jsou daleko. Ti to už jsou daleko, a ale... Lukas ten je jenom jeden, vole, prostě. Lukas ten je jenom, ale tohle je Lukant. Aha, to je hele, rozdíl, hele, celkově sílu bychom měli mít kolik? 12 vojáků, to by mělo stačit na tady ty pevnoustky, to... Krásná práce. Já už jsem ty pevnoustky měl, ale já nejsem se dostal tady k Hubiaru a Iaský Kwasira, vole, tak všechno to zase zjedli. Jsme v Jamaech Castle. Tady je samozřejmě 350 vojáků, my na to už můžeme normálně zaútočit, počkej, my potřebujeme ale vyhlásit válku. Co se děje? Jo tak. My musíme vyhlásit válku. Asiraj, vidíte, že prostě síla už prostě absolutně nestačí. Chceme jim vyhlásit válku, jdeme do toho. Typhoon si myslím, že tě za chvíli svrhne, protože ten je pořád proti, i když oni teďkom byli proti i tři. Ale Typhoon je trošku jako debílek, vole. Jo, je to jako... debílek, no, prostě no, bylo no, s ním no. Včera na večeři a připadl ti tak, že jo. Prostě, na hodech teda jsem chtěl. Přesně tak, já tady dám samozřejmě ty tribouchety, jak už jsme prostě zvyklí, protože chodit po žebříkách, jak říkám, tak se prostě neoplatí. Ano, je to v podstatě jako když si Lukas koupil auto, už nechodí pěšky. Děkuji ti, taková ta trapná chvilka, ale je to pravda, no. Je to pravda, každopádně vidíte, že už tady přichází ostatní vázalové a oni nemají absolutně prostě už síly, jo. Já jsem tady fakt jako bojoval. Oshir Break School has escaped, kámo. Tak, oni nám tady útočí na villagery, to se nedá bohužel nic dělat. No. Tak. Za chvilku by tady bez měli přijít. Bez obětí není vítězství, že? Přesně tak, Samuel James Witwicky, vole. Vitiky, vole. Vitiky? Tak teďka jsem to řekl ještě víc debilně. Tak, co pak to tady máme? Tady máme nějaké Deklar Varolku zajet. Neboj se, dočkáte se, žádný strachy. Oni tady mají jenom balisty. Hmm. Jo, toto jsou dvojkový hradby. Nebude to problém v podstatě teda. Abramovič tady přijel. Abrahamovič? Abraham, ano. Ano, Abrahama syn. Já se polepším. Ty se polepšíš. Kámo, pěkná. Pěkná jako zpěvecká jako vsuvka. Dali jsme si takovou vložku, no. Přesně kulturní. Tak, přesně tak. Tak, já bych tady. Hej, jako, jo, já tady mám double click na myši, sorry, bo. To je taková blbost, že jo, taky debílek, bo. Tak, co ještě... Zapínáš, čemu to potřebuješ? Double click na myši, tož kdyby jsem hrál nějakou klikací hru, tak bych prostě mohl jako klikat. Double clickat. Woo, to dobrý, je co? Sexy. Jasně, že jo, tady... kámo už to, ale udělejte, mě to nebaví. Jo, jako je to docela nuda tady čekání. Mě hodně štve tady v té hře, možná určitě asi existuje mod na tribouchety, aby si je mohl prostě nechat, že prostě by se najímal jak normální jednotky, což by bylo takhle tak za mě aspoň lepší. Jasný. Jo, protože jednotky na to máme, osly taky. Otázka jo. Je, jakoby kolik by tě to zase na druhou stranu stálo, třeba času na přesun, jo. No jasné, protože... říkám, že by to osly prostě vzali, že by to bylo jak Xerxes, víš, jak cestoval, vole, celé to křeslo, celý ten trůn, kámo. Jo. Xerxes, vole. No, každopádně teďka bych řebil lidičky nějaký update, jo, nevím co tam je přesně za změny, ale vím, že tam nějaký update byl, stávalo se mi nějakých cca 5 giga, takže určitě kdo to víte, tak mi to napište do komentářů, co se tam změnilo. Oni to budou asi nějaké optimalizace asi jenom, ale může se stát, že se si něčeho nevšiml. A bylo tam něco novýho, důležitýho a proto nám to do těch komentářů samozřejmě napište. Přesně tak, napište. Tak a už se to krájí. Jako ty tribouchety, to je úplně dominantní na tady ty kásly, takže. Takže tak, pojďme, no a šu, poslední hradbička, Let Assault, 300 vojáků tam mají a jako tady tohle to půjde úplně prostě po máslíčku. Tak, Lukasi. Ale možná jako jestli se to teda načte, no. Najdeš zase s koněm do té vřavy? Jo, chtěl bych. Okej, okay. Žádný equip jsi nevylepšoval? Ne, mám tady pouze meč, nechal jsem si tady luk, můžeme zkusit střílet z luku, ale... A svoji věrnou kosu klasicky, že jo? Svoji věrnou giletku, prostě, jo, jeden břit stačí, takže, jako tak. Tak jo, Oši, my musíme jít tady ma doprava. Ty už si to pamatuješ v podstatě na spaměť. My jsme teďka prý vyhráli. Aha. To jsem trošku nepochopil, protože tam nula defenderů, ty vole. To byla velmi těžká bitva. Lukas, přiznám se, jako musel opravdu si sáhnout až na samé dno. Oni s tam utekli, nebo co se stalo, ty vole? Nevím. Co se stalo? Pověz nám to, Lukasi. Normálně prostě utekli. Dámy a pánové, představte si tu chvíli, když Lukas přijede se svojí armádou před ty hradby. A borec prostě správce... Já nevím, kámo. Správce hradu prostě, káslu.
Mm-hmm. Mu takhle předá ty klíče a řekne, dělej si co chceš. Jsi tu doma v podstatě. Pochu, ale Jozef nepochopil, oni se asi museli vzdát, nebo já nevím. Vypadá to tak každopádně. Nebo jestli z toho hradu prostě utekli. Ale zvítězil si, abych to neřešil. No jako já bych to právě, no. A proč, proč nechce řešit, dolů ti zdarma hrát v podstatě, jako jo, bojí se tě, máš s tebe takovou prostě jako 292 vojáků, oni jsou moji teďka ti vojáci. Ano. Jsem trošku nepobral, dobře. Ano. Dobře. Zdarma. Okay. To byl bonus. Ty hradby máme proražený pořád? Ne, vypadá to, že jsou v pohodě. Ty vole, nevím, jestli to nebyl nějaký bug, ty vado. Jestli to nebyl ten update, který, o kterém jsem tady mluvil. No nic, jdeme na další hrádek, máme 805 vojáků. Nevím, jestli jim třeba nedošlo jídlo nebo něco, jestli ne, tam... Tak jako... Ty máš co žrát, to je důležitý. Já že? Mám, já samozřejmě, já jako 17 žrádla, úplně si dokážu představit ty vagóny žrasa. V podstatě ano, ano. Nedokážu si představit jako. Tak, jedeme, tak, castle dáme komu? Rikeš, co? Rozhodni ale se. Ale já si myslím, že bychom měli dát s kým až nejlepší vztahy samozřejmě, protože ten nezdrhne, že jo. Abramovičovi. Abramovič! Abramovič, ten jako, to je nějaký fotbalista, že jo? No, je no. Je to fotbalista, dobrý. Je, ale Abrahama syn to byl jako prostě... Abrahama syn, spolepšil se. Tak jo, hele, besížnem castle. Kurňa, mě by zajímalo, co tady bylo tak špatně, že no, nebo úplně jsem z toho zmatený. A tak prostě byli jenom rádi, že přijel konečně nějaký vlada. No uvidíme teďka, jestli tam není nějaká chyba skrz ty módy třeba, víš? Mně to tak jako napadlo, ale... Ale jako proč by to zase bylo, že jo? Tak. Já takhle tak ty města se nové dobíjel poctivě, jo? Jako já vím, ale tak prostě, nic... víš co, chtěli... Nebo je... Konečně mít pořádnýho krále, teďko no mají. Jestli tam můžou nějakou nabít, a proč mi to dalo na bojiště, ty vada, bylo jich tam nula, to jsem nepobral. Nevadí, uvidíme, dáme si tady samozřejmě, tady už mají katapulty. Medinny Castle, ten je, kde zhruba se nachází, můžeš to oddálit tu mapu nebo nemůžu? No, teďka nemůžu, tady u Kvasira. Jo. Kvasir, ok. Cože tam jsem viděl oásku takovou krásnou. Je to taková. Koupat, ty přesně, vole. Přesně. Tak už se nám zatahuje pomalu stín, takže za chvíli tady bude asi minus 30. Jo, na poušti většinou bývá, no. Akorát tam ti nezmrznou palce. Nezapomeň jako. Si vzít rolák. Rolák. Kámo, já mám tak tlustý brnění, kdyby jsem v tom brnění teďka tady seděl na židli, tak ti říkám normálně... Že ti padne ta židle k nohám. Ano. Kámo, by si to taky, ale spíš jako z toho vedra, vole. No takhle. Jako normálně, vole, ty tam máš, jo, halenku, ano. Na tom máš brnění. Ano, kroužkový asi. Kroužkový brnění, ano. Že jo. Pak plátování. A ještě koženou tu. Kazajku. No, nedokážu si představit, ne, kazajku ne, vole. No, dáme sem ty tribouchety, já jsem zvědavý, co se stane teďka, jako my jak jsme to rozbili, tak jako jestli se vzdají, jestli jako ví, že už nemají šanci, nebo co se prostě stalo. Je to možný, ale každopádně těch vojáčků tady těch malých v malém počtu tady okolo tebe jezdí ještě hodně, takže. Jo, to ti vojáci, to takový, víš co, to takový prostě hodně ponižující, mi to tak přijde. Tak, ničíme hradbičky, tady předtím stojí nějaký, nevím co to je, villager. No, on jako se dívá, jak mu to ničíš pod rukama. Jo. A říká, a kurva už přišli. Já si on nás počítá, kámo, to je nějaký scout, ty vodo. Zvědíček. Mě tak jako tady v té říši mi přijdou všichni jako takový scouti. Vypadaj no, trošku. Jako že prostě... Okay. Number of healthy defender soldier. Takže to jsou nějací zdraví vojáci. No. A nevím jestli třeba... Půjdej. Jdeme zaútočit a já jsem zvědavý, co se teďka stane, protože jestli tam budeme mít zase nula vojáků, tak to bude nějaká chyba, musíme to vyřešit. Tak, Bajin Assault a máme tam nula vojáků, takže nevím, co to je. Tak to je 100% chyba, teď už to víme. Ale tady, proč tady jsou ti vojáci, ty vado, dívej se. My jdou s tebou, kámo. Nechceš si seknout do hlavy? Proč jdou se mnou, ty vado? To je pičovina. Kámo, se to zabugovalo. Oni jdou... zajímavé. Nám se to 100% zabugovalo, dámy a pánové, tady to se bude muset vyřešit. Kámo. To není dobrý. To není vůbec dobrý. No líšo, ty vado, tak mám to nějak vyřešený. No. Každopádně úplně se mi z toho zavařila palice, tady z toho problému, jak jsem to řešil, tak jsem si musel tady dát prostě mraženou zeleninu a tady ten čepec na to. Jo, takhle jo, aby to nikdo neviděl. No jasně. Poctím. Aha, aby jsem byl za trapáka vlastně. Jasně, já jsem si nechal obarvit vlasy. Nebo? Já jsem si nechal obarvit vlasy na růžovo zelenou. A jako prostě, jo. Tak a taky prostě tam mám tu mraženou zeleninu, tak aby jsem nevypadal jak totální jako dement. Kdo tak, umí, ten umí, kdo neumí, ten čumí. Tak máme tady ten izraelský čepec. Ale víš, co by mě zajímalo u lidi určitě taky, čím to bylo teda? Prosím, čím to bylo, vyšla nová verze hry, ano. O které jsme se bavili už na začátku vlastně tady v tomhle tom díle. No nicméně ta verze tak je docela nestabilní na tady tyhle ty safey, které máte. Když byste začali novej safe, tak se vám to respektive kdybyste začali novou hru, tak si myslím, že nebudete mít problém, ale jakmile přecházíte z verze na verzi, jasný. Tak ze safe tady na safe, jasně. Přesně tak, ze safe na safe, tak tady vlastně se nám vytvořil problém, který prostě ten safe nedokázal pobrat. Já jsem tam měl.
Já jsem tam, povídej. Oni to udělali sváně, kámo, aby se začal hrát od znova, tyvo. Jo, že? Úplně, tak jako, dívej prostě. Se, je to early access, jo, prostě chybičky se stávají. A jako nový outfit, prostě se Ríšovi samozřejmě taky určitě líbí, že jo? No to ne vůbec, ale Ríša tady samozřejmě za mnou, můj věrný rádce, no, a no, nechal si narůst jako prostě toto. No tak tady to bych, ty vole, já si nechával asi tak zhruba. Ne, tady tohle je ošír, no. to je prostě jasný ošír. Každopádně lidičky, jsme tam, kde jsme vlastně pokračujeme, tam, kde jsme zůstali. Ano, nabral si dva kásly vlastně zdarma, v podstatě. No jasně. Vrátit se to já jsem to musel dobíjet. Já jsem načetl, já mám tady uložených her, protože 7 Daysko. Jo. Tak mám uložených her asi 5, tak vlastně jsem tady ten Medeny Castle a Yamaik Castle. Takže to si dobil vlastně. Tak jsem vlastně teďka byl znova to dobíjet a vlastně vrátil jsem se sem. No a my budeme pokračovat. Ne? My budeme pokračovat. Dobrá. Tady nějaké prisonery u sebe, které si potom jakože dáme. Kdo padne další, prosím. Kdo padne další? No samozřejmě tady mají poslední hrát jako žluťáci, takže Valíme na něj. Nabral jsem o něco víc vojáků, než jsem vůbec jako chtěl. Máme tady, jo. Já nevím, kolik jsme měli předtím. No okolo litru si měl, si pamatuju. No, podobně, takhle nějak, ale žrádla máš dost, takže v pohodice. No já jsem teďka byl kupovat, protože v Kauflandu, jasně. Tam mají slevy teďko? Mají? Mm-hmm. No ale mě to nezajímá. Já mám 13 míčů, kámo, myslím si, že nemám volena horálky. Nevím, ale tak víš co, jako kdo šetří, prosím, má za 6 a proto seš milionář. Lidičky, tady tohle se mi hrozně líbí. Pamatujete si, jak na začátku jsme jezdili, byl jeden koníček a jeden panduláček tady s kosou, žiletkou, jo? Ano. A teďka jich tam je 2, 4, 6, 8... Je jich tam mnoho. 10 lordů. 2, 4, 6, 8, 10, jo, takhle tak. A to ještě máme asi 3 v záloze, jestli se nepletu. To ještě máme jako daleko, myslím si, že daleko víc. 5 v záloze a jako jo. Krásný. Tady ten hrad je docela dost pěkný, zasazený vlastně u té vody. A já bych ho postavil tady do té skály. Tady je pravda, ale oni tam podle mě mají doly. Když to tak vemeš, tady to není dokreslený. Víš, jako že tam třeba těží písek. Jo, jako máš asi pravdu, ale prostě já bych to město vbudoval, to by bylo tady úplně Minas Tirith, jo. Jo, takhle, nedobytný teda. Jo, takže tak. Já tady ještě koupnu nějaké jídlo, možná něco dalšího. Prosím tě, potřeboval jsem poradit. Tady ten istanbulský ten, anebo jsem si tady dal ještě toto. Tady to je k našemu takovému jako. A i když nevím, teďko zvy se ti. Podle mě, když tady to budeš nosit v takovémhle vedru, tak si ti zapaří prostě jako hlava. Ona je to černá barva, viď? Právě, poslouchej, zapaří se ti hlava a slezou ti ty vlasy jediný, co máš na hlavě. Jo, a nechceš mít prostě držku s vousama a vlasy jako nikde. Jak Mongol, vole. Vypadal bys jak Fantomas. Já si tam dám tohle z toho. Fantomas. Fantomas neměl vousy, jo. A možná bych aj zmodral z toho sluníčka, bo já nejsem moc dobrý na sluníčko. Každopádně, jo, říkal jsem, že jdeme koupit ten. Čo? Papáníčko. Protože jdeme prostě do války, za chvíli lidičky jdeme proti Kuzajtu. Co je hardwood? To je tvrdý dřevo nebo co? Tvrdý dřevo, no. Tvrdý dřevo, koupíme kozy, tady nějaký jasně. Ovce, krávy, kozy. A fůry, co? Fůr to je nějaká koška nebo něco takového. Promiň, že tě zkouším já jako. Já si myslím, že to je. Hides jsou tady nějaké kůže, ale fůr to bude nějaká, nevím, možná taky nějaká koška. Tak, my zháníme něco na snědek. Maso, jasný, to je jasný, grepíčky, tady pojďme. No, dámy a pánové, já využiju tý situace vlastně, když mám prostor, že jo, samozřejmě. Napište nám do komentářů, jak se vám líbila tady ta série, protože k nám, jako v podstatě se nám to blíží už v podstatě do finále, jo, Lukas, no, ty vole, jako dívej se. V brzký době dobije tady tu oranžovou nebo žlutou říši a potom... Potom nás čeká Kuzajt a potom nás čeká tady na, já nevím, jestli bych nepomohl prostě tady těm, jak se tomu nadávat? Tím slabším jako. No, Batány, já jsem si nemohl vzpomněl na název, tak jestli pomůžeme Batány a potom nakonec ho rozdrtíme Batány. Protože tady ti to jsou úplně nejsilnější na celé mapě. A víš, co je na tom nejlepší? Povídej. Že seš král a můžeš se rozhodnout, co vlastně budeš dělat, že jo? No však jasně, ale já dám na tvoji dobrou radu, na takže... Moji? Dobře, ano. Rozhodni se sám. Nemaj za co. Můj radce mi poradil, ať se rozhodnu sám, to je docela pěkné, jako musím říct, že... Máš. Ano. Pravdu. Co tady dělá tady ten týpek, kámo, s 11 lidima? To je srdcař, vole. To jo? Je srdcař, no jasně, on má 11 nejlepších. Utekli z hospody, ne, vole. Naverboval nějaké lapky tam. Teď se úplně potopil, chlapce, ty vole. Ale to je Askiron. To je Askiron, no, takže... Díkám. Ale ten má 11 nejlepších synů. To jsou všechno synové. No jasně, že 100% kámo. Pěkně. Klap Zubova jedenáctka. Hele, dívej se, my teďka v podstatě dobijeme tady ten poslední hrad někomu, jak tady ten hrádek dáme. Ty vado, počkej. Tak, někomu dáme a potom vlastně s nima uzavřeme mír, tady s těma žlutýma, protože... Stop!
Máš to? Nemáš to? Sorry! Ještě ne, ty vado, v klidu. Ty mě zkoušíš. Omlouvám se. To jako, to se mi vůbec nelíbí. Každopádně máme zase 1300 vlivu, tady guláš zase má rozmazanou texturu. Hlavně, že nechají lidi na od začátku, ale gulášovi ty vado neudělají. Gulášovi neudělají texturu, že? To jsou normálně, ty vado. Ty vado, tak tomu, tomu musí být zima, ty vado. Tomu musí být zima v té poušti. Tady v té poušti 100%. Při 40 úplně maximálně. A ten taky nebyl moc opálený, dáš ho tam ještě, ten je opálený jak ty vole. Kámo, pojďme se na to podívat. Podívej se na ty hnáty bílý, ty vole, to je hrbíček. No tak vole, nemachruji vole. Já se nepotřebuji opalovat vole, kámo, já jsem na sluníčku jak popcorn vole, já za chvilku vybouchl vole. No oh, jako je. Vole, je to pravda ale. Ne asi. Tak, mají tam 700 vojáků, tady tohle z té poslední odpor, mají tam trojkový hradby dokonce. Takže jako, to si myslím, že si ten počítač načítoval, že tam byli určitě jedničkový, ale když viděl ten počítač, že já blížím jako s tisícovkou lidí, tak lup tam trojku. Přesně. Mě to vždycky tak připadá. Vždycky, zděnáři, vole, začali zdít, ty vole, ještě rychlejší. Já si tady se dívám, že mají jídlo na 3 dny. Nevím, jestli to není vylepšení. Mohli bychom je vyhladovět, ne? Mohli bychom je vyhladovět? Ano, ano. Nechat jako je hladomorem tak nějak dojít. Dva dny, no jako v podstatě bychom mohli, no. Protože stejně než to postavíš, tak je to úplně jedno. Tak, jo, já už to mám postavený, jo. Tak stůjte hoši. Tak, paráda. Já to tady nasázím lidičky, no a tady tohle je teda poslední město Aseráje, no. Dobiješ a končej? Je to tak? No, oni nekončí, oni prostě tady ti lordi pořád prostě můžou se přidat k ostatním, že jo? Teďka máme třeba toho Lukona tady někde jo, u sebe. Jo. To je tady tento. Ano. A to byl vůdce, že jo, západní říše, mám pocit. To je ten starý, ne? No, to je ten starý, no, jasně, asi 150 let. 78. Taký panoramix, chápeš, prostě. takže tak. Si až na zem, počkej, já jsem si teďka nehlídal, ty jsi mě tady, můj rádče nepřipomněl a mě se tady rozprchla army, jako. Tak, 8 dní. Dobrý, pohoda. Tak, pojď zpátky, otoč to. Dobrý. To byl scout, víš? Jo. No, oni to tady dodrtí a prostě pohoda, no. Takže Shahel, Castle. Už má jenom 10 synů, kámo. 10 synů, vole? Jeden se šel, proč zase zodešel, proč to děláte, proč tady mám tak nízkou tu? Kej, Lukasi, ty máš to nějaký porouchaný, ty celou tu tvojí nevím, skvadru královskou, která s tebou jezdí, jako ty. Ne, on vždycky jede tak jenom si jako odskočit, ve. Jo, jo, tak třeba si mu chce, jako. Dívej se, jako, oni prostě utíkají úplně. Třeba si chce vykálet, v podstatě, jako. Dobré, já to tady budu pořád kontrolovat. Kontroluj to. Tak, pojď tady za mnou, tak, tak dobrý. Tak někdo desertnul. Jo, to mě nezajímá, to jsou ty vole, jenom také drobky. Dobře. Tak, už to bude zničený. Každopádně lidičky, make with, peace with Aseraj. No, ještě vydržíme. Ještě vydržíme a potom vyhovíme. No, pojďme zaatakovat na tady ten poslední hrad Aseraj, lidičky. Pojďte si to se mnou společně užít, ano, a s Rikšem, ty vole. Ano. Tady je jako díra jak do prdele, přes tu půjdem, ne? Přes tu lenstu? No, nebo se ti líbí ta vpravo? Dobrá, půjdeme vlevo. Dobře. Půjdeme vlevo. Děláš a mě, já jsem ti chtěl něco ukázat, já jsem si nakoupil tady, ano, tady tohle je ono. To co máš na zádech? To tam měl, no jasně, to jsou javeliny. Ty vole, ale jsi, jako fakt jako stříbrný jo, fakt jako stoukrat jako. No, ne, to vůbec ne, jsi ale. Jsi vykrát banku, abys to mohl natavit. Ne, to vůbec ne, ale stály 300 peněz. O, 300 tisíc jako. Tak to je, to jako ty si utrácel teda. No, v podstatě. A co ten můj super, prosím tě, mohl by si? No, tak je to účinný v podstatě vidět. Wow. Jau. Tak důležitý, aby samozřejmě. Dobrý je, že to můžeme používat se štítem. A no? Já vůbec nemám vymaxované throwing. Nemáš vůbec, je to vidět. Je to no, vidět. No, ale jako tady tohle to dává. Tak jako takhle, když jedeš hodně zblízka, tak je jasný, že se trefíš, jo, to je jasný. Tak pojď. Dokážeš si představit, že máš takhle, tak je, já už mě už došli. Kolik jsi měl? Pět. Pět jenom? Pět, ale oni se doplňují po každé bitvě, že jo, prostě jo. Moje armáda je prostě zebere. Já. To víš, jo, to by se mi tak chtělo být v armádě tvojí, vole, a pobit se, vole, ještě. Tak hoši, a jdeme sebrat Lukasovi ty oštěpy, jo? Kdybyste nevěděli, jak vypadají, tady mám plánek. Hochu, ale mě to teďka připomnělo hrozně ten, mě to teďka připomnělo. Pane Gipsy, můžete si hodit mým kloboukem. A teď ho najděte. Jako Hochu v Pirátech, vole. Hochu, pěkná shield, vola. Prodáš to. Tak, popelně se sebrala jeden šíp, což je pozitivní. Jo, popelnice. Ale kámo, dostal si asi přímo do krku, protože máš docela zakrvácenou vestičku, nebo krčíček, teda nevím. Ono jich je tady jako docela hafo, ono se to nezdá, ale 700 vojáků na jasný. Jednom spotu se kryje docela slušně. Tak, guláše si sejmul. Jo. Tak pojď. Ten to je důležitější, zdá se. Guard mám luk.
No pěkně, zleva zprava už to lítá, ty ve Senosláva. Naši prorazili každopádně, prorazili, ale drží se ještě. Tak, oni tady drží branku. Wow. Jau, do prdele, jau. Trucíš, trucíš písek. Kouší mě pod jablíčko. Pod jablíčko jsem dostal do nožičky. Já si myslím, že mám tak silné... To... Brnění. Teďka, jak jsem to chtěl říct, tyva, tak jsem si to uvědomil. Brnění, já jsem tě říct košky, vole. Tady ale nejsi ve forestu, kámo, to si pleteš, to si pleteš. Gadím. Tohle to je v podstatě skills jak svině tady to, jako jak jsi tam udělal to vylepšení. Je to potřeba. Ty úplně totálně musíš expit. Přesně tak, tak tam ano. Tamhle bacha, šípá se vprava. Jo. Kušiník. No jo. Jaj, hoku, přes tu popelnicu takový... přes tlam. pěkně. Ty krása. Dobré, drží se, to je v podstatě jako trapný, protože nemusí ani, že jo, ty jsi obklíčil ze všech stran. To je taková stran. Slabá forma Spartano. Ano. To jsou takový slávisti toto. Tak, tady za tebou ještě někam běželi tvoji vojáci, potom se tam vrať. Protože se tam vidí, o, tady to jsou je naši. 300 bitva u Ostravy, Tak, pěkně, já nevím, jestli tě mám teď strapnit brutálně, nebo ne, protože Slavě jako má v Praze stadion. To je úplně jedno, kámo. Je to úplně jedno, vole, já sport znám tak, vole, ze šachu. Aha. Šachy si hrál teda. Cože co? Šachy umíš. Ne. Neumíš? Jo, umím šachy. Já třeba ne. To je hra na přemýšlení, kopání do napouklého měku je píčovina. Přesně, vole, dámy a pánové, přesně. No, zpátky do hry, ty vole. Už jsem dneska řekl dost píčovin. Takhle, myslím, že šachařů je mín než fotbalistů. Já si taky myslím. Asi dislike. Ale víš, jak na fotbale můžeš, vole, řvát na ty miliardáře, vole, že prostě kámo, kam to koupeš, ty idiote? V šachu ne, vlastně, tam musí vysíchat, veď. No, jako, fandit v šachách, vole, se nejde asi, ne? Já nevím. Někomu fandit můžeš? Jako myslíš, kvále, že normálně O2 arena, nebo respektive nějaká O2 arena naplněná celá. Počkej, to je takový to fandit, jakože čiho. Šach. Ne, asi. Počkej, abor. Dobře. Ticho, ticho, sál. 200 tisíc lidí tam, vole. Mat. Jeeeeee, až potom můžeš, vole. Pěkně, no, minus 200 decibelů, mikra, teď stabilizace. Každopádně, lidičky, mezi tím, co jsme tady kecali samozřejmě, tak máme teďka dobitý poslední hrad Aseraj. No a já s nima vyhlásím mír. No a... jsem chtěl říct Simír. Dobrý, včera jsem se díval na Kopru 11. Díval ses na Kopru 11? Ano, je to pořád stejně napínavý a vylepšili. Pořád stejně napínavý. Ne, fakt vylepšili to, jako musím říct. Jo? Fakt brutálně, ano. Tak jo. Jako jo, jako ale jo. Máme tady, co my to tady máme, focus pointy, já potřebuju si to vylepšit a my už leadership máme na max. Ok, a ty to můžeš dát na něčeho dalšího, nebo nemůžeš? Do něčeho dalšího, ale já si tady zvýším, ne, nezvýším si polán, to už to mám na max. Ježiši Maria, ty to nemůžeš. To je hrozně špatný, ty vole. Ježiši, taktiku. Že bychom to dali do ridingu. Riding? Use any bow on horse, takže to budeme moc používat. Pěkně. Každopádně, dámy a pánové, to bude asi všechno pro tady tenhle ten díleček. Příště bychom se chtěli pustit, Ríšo, do tady té kuzajtské říše. Ano, král se rozhodl, že půjdeme na Kuzajty. Budeme to ukončit jude, jo. Takže jako tak. A já teďka půjdu ještě doverbovat tady nějaké vojáky, máme tady 256. Zkusil bych pobrat tady nějaké ty, ať se přidají prostě k nám. No jasně, jako nemají působiště, takže je jasný, že se přidají tam. Tak. No a potom si půjdeme tady dobit pár hrátků, takže se určitě těšte a to bude všechno. Čau, ahoj. Zatím zdar.